postavil ten Pčelín 1871 a osadil ho včelami. Tady bylo 15 včelstev, v každém tom oddíle vlastně bylo jedno včelstvo a ta včelstva byla umístěna v tehdy moderních úlech, kterým se říkalo Moravské stojany. Mendl spolupracoval s doktorem Živanským a vlastně opat Nap, který byl tady jako vlastně představeným před Mendlem, tak zajistil vlastně, že tady v Brně, nebo byl velmi aktivní v tom, že v Brně vznikla v roce 1854 při hospodářské společnosti včelařské odvětví vlastně. Jako, takže v Brně je nejstarší organizované včelařství u nás. Řehoř Mendl, který tady ten včelín postavil, tak byl i meteorolog a on věděl jednak, jak ho postavit, jednak kde ho postavit. A teď, když se podíváte, tak je slunce šikmo a všechny úly jsou zastíněné. Jo? Zatímco v zimě, když by bylo slunce nízko, tak by na všechny ty úly svítilo, aby je zahřívalo. No jo. To jsou včely pátračky, které hledají, kam by se mohly usadit. Dokonce i ty staré úly, které tady máme, tak ty včely prozkoumávají. Mají tady vpředu česna, jo, to je let dovnitř, že tady mají takový podmet otevřený a jsou přístupné zadem, jo, říká se jim zadováky. A v té době Mendlově byly považovány jako za výkřik modernosti a módy, ale Mendl hned pro jako bystrý rozum přišel na to, že jsou malé. Dneska už jsou všechny úly jenom oddělitelné dno a několik takzvaných nástavků. A včelstvo se ponechává v tolika bednách, kolik je schopno obsednout. 1851 vznikl rámek a úl, když se ten rámek zavěsí do úlu, takže je tam 9 mm zhruba nebo centimetr, tak je to takzvaná včelí mezera. Když jsou menší mezery než 4 mm, tak je zalepí propolisem zase. Jo? Propolis je dneska velice oblíbený lék, skoro na všechno. Teďka je také období odpoledne proletu trubců, takže trubci teď létají na trubčí shromaždiště, kde hledají matky, které se potřebují oplodnit a trubci se jim říká, protože mají takový vysoký hlas, jako kdyby trubači. Včely dávají med, pyl, vosk, propolis, mateří kašičku a jed. Ale hlavně, co dávají, tak je opylování. Ta jejich užitečnost v opylování je zhruba desetinásobná proti té přímé užitečnosti. Už za komunismu byly určité podmínky, že člověk mohl mít kolik chtěl včelstev vlastně a jezdilo se za opylováním a podobně, tak tenkrát se spočítalo, že včely, kterých bylo u nás asi 900 tisíc, tak dávají státu 1 miliardu. Jenom tím, že opilují květy. Kouř se používá proto, že včely mají reflex, že když cítí kouř, tak se nasají medu a jsou pak těžké a nejsou otravné, nepíchají. Tady člověk kontroluje pohledem nahoru ty mateří misky, které tady jsou pro případ rojení, ale tyto včely ještě ty mateří misky nezakladly. Toto je zabičkovaný med. No. Když je vedro, tak se dobře pracuje ve včelách. Oni tam mají 35 stupňů a když je venku to skoro tolik, co v tom úle, tak oni se vůbec nerozčilují. Jo? Toto je zabičkovaný plod. No, ty hnědé skvrny vlastně, to jsou víčka, pod kterými jsou kukly. Z těch kukel se budou líhnout dospělé včely. Vývoj od vajíčka přes larvu k dospělé včele trvá
tři týdny, 21. A ty včeličky si to dovedou spočítat, že když za tři týdny se tam nevejdou, takže prostě jim nezbývá, než se rojit. Tady je mladoučká včelička, právě čerstvě vylíhnutá, šedivá, tak s takovými jsme začali chov čmeláků. Čmeláků zemních, které s takovými čtyřmi včeličkami, třemi, když jsme dali dohromady matky, tak oni nám v 83. roce začali zakládat hnízdo v laboratoři, jo? Čili dohromady čmelák zemní a včela nedonosná stály u zrodu chovu čmeláku. A tady vidíte ten propolis třeba. Kde je nějaká netěsnost, tak tam včely šupnou ten propolis, který to všechno potáhne. Takže včeličky, když mají možnost, mají velký úl, tak si donesou i obrovské zásoby pilu. Ten pil je velice důležitý pro jejich zdraví. No, já už jsem dostal jedno žihadýlko. To je kosmetika, kterou mi manželka koupila, tak je pro včely nevoňavá. Jo? Tady je žihadlo, vždycky musíte vyndat žihadlo z rány se škrábnutím nechtem nebo něčím ostrým a nikoli vymačkáváním, protože ono má v tom žihadlovém váčku ještě hodně jedu. A když to člověk vymáčkne, tak se potom ten jed dostane do rány. No a ta včela, když píchne, tak ona tam zanechá ještě poplašné feromony nebo chemické látky určité, které způsobí, že zrovna na to samo místo letí pak další včely píchat. Jako pojďte sem, tady je to správné místo. A je vidět, že jako mě už znají jako svého nepřítele včely, protože jak sem přijdu, tak mě píchnou.